Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního videa. Dneska si namícháme velmi jednoduché směsi koření, jsou to takové ty základní směsi koření na grilování, na barbecue, které určitě znáte podle těch názvů, a je to SPG a SPOG a potom ještě moje oblíbené SPPO. Jsou to vlastně jenom zkratky, ale za pár kaček si dokážete tyhle směsi udělat i doma. Tak abyste si dokázali namíchat tady tyhle tři směsi, tak budeme potřebovat jednodruhové koření. To jednodruhové koření v podstatě začíná solí, klasická běžná sůl, kterou používáte. Samozřejmě čím lepší, kvalitnější sůl použijete, nebo ingredience celkově, tak tím vlastně ten ráb nebo výsledná ta směs toho koření bude lepší. Takže používám teda normální klasickou kuchyňskou sůl. Můžete použít i himalajskou, jsem používal, ale zase finančně potom je to mnohem dražší. Potom česnek granulovaný, potom dál používám ne mletý pepř, ale drcený pepř. Dále používám papriku sladkou, delikátní maďarskou, tohle je konkrétně Asta 180, to znamená výborná barvivost a opravdu se jedná o jednu z těch kvalitnějších nebo nejkvalitnějších paprik. A jako poslední granulovaná cibule. V minulém videu, jak jsem natáčel vlastní barbecue wrap, tak jste se mě potom ptali, kde nakupuju jednodruhové koření. Tak samozřejmě to jednodruhové koření nakupuju tam, kde ho mají, nebo je tam za rozumnou cenu, nebo je to v kvalitě, kterou já zrovna hledám. Ale při posledním nákupu se mě podařila docela dobrá věc. Já jsem nakupoval tady tuhle tu papriku, tu sladkou papriku Asta 180 plus tu granulovanou cibuli a další jsem vlastně potřeboval doplnit do svého sortimentu jednodruhového koření, tak abych si mohl míchat různé směsi. No a zeptal jsem se vlastně pána prodejce, je to e-shop www.koreníkrálu.cz, a zeptal jsem se, jestli by vám nedal třeba nějakou slevu, že za tady tohle promo by to pro vás bylo možná zajímavý. Mají tam za rozumné ceny, mají tam velmi dobrý kvalitní koření a máte tam teda 10% slevu s použití slevového kódu BRADMANTOM, psáno Bradman Tom. Máte ty informace v popisku a teď jdeme dál. Jako první si uděláme SPG, jak už je z názvu jasné, je to sůl, pepř a česnek, jsou v poměru teda 3, 2, 1, jak jsem říkal, v tom můžete použít jakékoliv objemové jednotky, prostě čímkoliv to budete chtít míchat. Pokud nemáte nějaké prostě dózy buď od starého koření nebo od čehokoliv jiného, tak použijte normálně zavařovačku, ale chce to mít hermeticky uzavřený. Já většinou toho koření dělám menší množství, nedělám si prostě zásobu tím, že to je na objemové jednotky, takže bych si to tady třeba zrovna v tomhle tom udělal na litrovky, ale udělám si toho tolik, co vím, že spotřebuju do budoucna v nějakým časovém horizontu, většinou potom už na zimu nebo když už třeba méně griluju, tak abych mě tam toho prostě moc nezbylo, případně to použiju normálně v kuchyni, tak abych si v podstatě vždycky udělal co nejčerstvější tu směs toho koření. Nedělám toho tu kilovku. Tak jdeme si teda namíchat to SPG. Já na to používám tady takovýhle velký trichtýř, aby se mě dobře to koření do toho sypalo, do té nádoby. Tak a sůl. Jak jsem říkal, sůl 3 objemové jednotky, takže vezmu prostě sůl 1, 2. A 3. 2 díly toho drceného pepře. Opravdu doporučuji sehnat ten drcený, anebo můžete v moždíři prostě si rozdrtit ten normální klasický celý pepř. Takže 2 díly. A 1 díl toho granulovaného česneku. No a důkladně zamícháme. Taky samozřejmě to můžete promíchat ještě před každým použitím té směsi. Tak a teďka SPOG, sůl, pepř, cibule a česnek. Je to v poměru 2, 2, 1, 1. Takže stejně jak u toho SPGčka. 2 díly soli.
dva díly toho drceného pepře. Jeden díl granulované cibule. A jeden díl toho granulovaného česneku. A poslední je SPPO, což je sůl, pepř, paprika a cibule v poměru 2-2-2-1. Takže dva díly soli. Ještě než se dostanu k tomu pepři, tak rád bych řekl něco ohledně míchání toho vlastního koření. Vždycky, když uvidíte někde nějaký takovejhle poměr, stejně tak i já jsem to dělal, že jsem si prostě našel nějaký poměry a zkoušel jsem si v malinkatý množství, vezmu si malou misku, vezmu si malou lžičku a zase stejný objemový jednotky nebo ty poměry tam dávám, ochutnám, jestli mě to chutná, případně pokud už se mě to zdá, že to je fajn, tak si normálně ogriluju plátek, nejlepší kuře třeba, tak abyste té chuti tam měli dostatek, abyste opravdu vyzkoušeli, jak ta směs vám bude chutnat. Nakořeníte si ten kousek, ochutnáte a případně upravíte tu směs. Stejně tak to udělejte klidně i s těmahle směsma. Namíchejte si nejdřív menší množství, vozkoušejte, jestli vám to bude vyhovovat, tak si toho namíchejte víc. Samozřejmě tak to dělám i u složitějších směsí koření, nejenom tady u těchhle těch základních, ale tohle jsou opravdu základní směsí koření, které používám, ať už třeba na klasický maso, na klasický stejky, teda jsem chtěl říct. Třeba to SPGčko, to je taková ta klasika, SPOG, spíš nějaký burgery, ale samozřejmě všechno můžete dát klidně i na kuře. Třeba tady to SPPO, co teďka míchám, tak to je zase dobrý třeba pro děti. Je tam ta paprika, jo, je tam ta cibule, takže trošičku takový sladší to je. Přece jenom má to hezčí barvu, pokud je tam třeba ta Asta 180, která velmi dobře barví. Takže vždycky si to vyzkoušejte. Těch směsí koření je mraky. Můžeme si samozřejmě ukázat i nějaký složitější, kde těch koření, toho druhu koření bude mnohem více. Takže teďka k tomu SPPO, teďka dáme ten pepř. Jsou to teda zase dva díly toho pepře. Dva díly té sladké papriky, samozřejmě pokud chcete, tak klidně použijte pikantní, můžete si to obzvláštnit. Velcí výrobci směsí koření stejně do toho dávají ještě další a další koření, obzvláštňují si tu svou vlastní směs, aby byla nějak zajímavá. Tohle jsou v podstatě jenom čistě jednodruhové směsi, které na to používám a opravdu v tom složení, které je v tom názvu. Samozřejmě můžete si to obzvláštnit. Takže teďka ta sladká paprika, dva díly. A jeden díl té granulované cibule. Samozřejmě pokud chcete, tak si tam můžete dát i ten česnek, ale tohle je ten prostě základní poměr těch samotných druhů koření. No a promícháme. Jasně, mohl jsem si to vyfotit, když to bylo rozdělený, vypadalo by to velmi efektně, ale stejně jde o to finále, že? Ale tady třeba vidíte, jak to vypadá efektně, když to není smíchaný, přece jenom. Abyste viděli, jak to i vypadá ve finále, tak si teďka donesu kuřecí prsa. Říkám, že na tom kuřecím mase se to zkouší nejlépe. Když něco se vám nebude chutnat, tak vás nebude moc mrzet, že o to třeba o ten kousek masa přijdete. Vlastně použiju na každý kus jedno z těch koření a ukážeme a řekneme si něco o té chuti. Roztopil jsem si plynový grill, protože opravdu chci, aby to bylo rychle. Mám tady tři ty kuřecí prsa, takže si je jednoduše osuším. A začneme tím SPG, což je sůl, pepř a ten samotný česnek. V téhle směsi je té soli docela dost, takže opravdu doporučím opatrnějiš. Takže tady máme SPG, dávám to takhle, abyste to měli u každého toho masa.
Tak na další dáme teda to SPOG, sůl, pepř, cibule a česnek. Tady už můžete klidně trošičku víc. A jako poslední teda SPPO, sůl, pepř, paprika a cibule. Někdo by mohl říct, že to SPG se hodí převážně na třeba hovězí stejky nebo vepřový stejky, klidně i na to kuřecí, opravdu na to maso, kde chcete vychutnat tu samotnou chuť toho masa, tak to SPG je ideální. Pokud máte radši trošičku do sladka, to znamená tam nádech té cibule, třeba v těch burgerech se to hodí nejvíc, nebo případně na nějaký jiný směsi masa, tak tam taky dobrý. Co se týče toho SPPO, je úplně jedno, jestli to použijete i klidně na zeleninu. Víceméně ty směsi se hodí na všechno, ať to SPG, SPOG i ten SPPO. Samozřejmě vždycky si to vyzkoušejte a používejte tak, jak se vám to líbí, kde vám to nejvíc chutná, a neříte si nějakýma extra radama, že tohle je jenom na to, tohle je na to. Prostě když vám to chutná, tak to použijte, kde chcete. Takže já už mám grill rozehřátý, tak si ho trošičku stáhnu a tu litinovou desku namažu olejem, aby se mě to hnedka na to nechytlo. Tak a jako první teda to SPG, pak to SPOG nebo to kuřecí prso s tím kořením. A to, kde je paprika, tak opravdu bacha na to, protože ta paprika, pokud to budete dělat takhle napřímo nebo na nějaké desce, tak ona samozřejmě se rychleji spálí, takže může vám to zčernat, ale na to vyzkoušení opravdu je to nejlepší teďka narychlo vyzkoušet i takhle. Každopádně já si to dám tady na vzdálenější plochu, budu to dělat trošičku déle, už jenom z toho důvodu, aby bylo to kuře hotové. Co se týče grilování, asi to samozřejmě zavřu. Co se týče grilování kuřecích stejků nebo kuřecích prs, nebo třeba jakýkoliv jiný drůbeže, tak opravdu dávejte na to bacha, pokud chcete mít 100% jistotu, že je maso už hotový, že je bezpečný jako ho konzumovat, tak si pořiďte v pichovej teploměr, pichněte 72 stupňů a můžete vytahovat, jako jo, nebo zhruba někde kolem těch 72-70, ono stačí, že na třeba minutku bude 69-70, tak aby se to dalo opravdu bezpečně konzumovat. Nedůste to tam, setkal jsem se s tím, že když jsme byli třeba na nějakých akcích a dostal jsem opravdu grilovaný kuře, říká si, tam se nedá nic kazit, tak opravdu bacha na to, aby to nebylo úplně jako do mrtva. Jo, nemusí z toho týct teda růžová šťáva, to fakt ne. Opravdu si radši, pokud nemáte s tím tu zkušenost, tak si pořiďte ten vpicháč a tu teplotu si do začátku aspoň změřte. Nebudu machrovat, vezmu si vpichovej teploměr a do té silnější části toho kuřecího prsa, do té vyšší, vpíchnu teploměr a zjistím, jaká je tam ta teplota. Samozřejmě to budu zjišťovat u toho, které je nejdál. Takže tady mám nějaký 61, takže to ještě chviličku nechám a potom, až tam bude zhruba těch 68, 72, něco takového, tak to vyndám. Tak já už si myslím, že tyhle ty dva kousky už by mohly být. 70, něco přes 70. Tak já si je vyndám. Takže tohle je z SPG. SPOG. A tenhle, co byl dál, tak ještě chviličku. A doplníme tekutiny. Ten už bude taky hotovej, takže ho vyndám, vypnu grill. Tak a máme tady vlastně připravený kuřecí prso s SPG, SPOG a s tím SPPO.
nám to udělalo takovou kurku, to nevadí. Ale podívejte, jak krásně jsou šťavnatý. Tak ochutnám s tím z SPG. Jo, to je, já to mám nejradši na to, když si chci vychutnat opravdu chuť toho masa, tak to jenom tak krásně potrhne. Teďka to SPOG, a vidíte, že jak je to krásně šťavnatoučký. Výborný. Jako všechny tyhle tři koření mě, směsí koření mě chutnají. A třeba když dáte, já nevím, panenku vepřovou a dáte tam jenom to SPGčko. Prostě mana. No a teďka to SPPO. Tam je ta paprika. A ta cibula. To je jako jí trošičku sladší. Ale ta paprika i ta cibule tomu dají dobrou chuť. Samozřejmě se můžete někdo divit. Můžete se divit, proč jsem neudělal takovýto míchání sůl pepř, jo? To salt pepper. Protože mě to přijde zbytečný. Jo? Sůl pepř, když chci mít opravdu steak i bez toho česneku. Opravdu fakt nějaký dražší řez, dražší kus jako třeba hovězího masa, tak radši sůl, pepř, prostě jenom rukou. Je fakt, že ten drcený pepř dá tomu masu takovej dobrý kick, jo? Opravdu takovej kopanec, že to tam cítíte, pokud, jak jsem říkal, že třeba to SPPO je chutná třeba více dětem, pokud chcete udělat směs jenom fakt třeba pro děti, tak tam ten pepř ani nedávejte, nebo ho tam dejte jenom opravdu trošičku, třeba půl toho dílu, jo? Prostě aby ty děti to zase nepálilo. Pokud máte rádi jako fakt hodně pikantní, klidně si tam přidejte ať už nějaký chili, nebo pálivou papriku, chipotle, nebo cokoliv prostě, co vám chutná. Jenom chci ještě doplnit informaci ohledně cen, protože to vás může taky zajímat. Když jsem to přepočítával kdysi dávno na čtvrtkilovky a bez jakýchkoliv slev nebo čehokoliv jiného, tak vás třeba to SPG ve čtvrtkilovce vyjde na nějakých 45 korun, to SPOG vás vyjde na asi 60 korun, něco takového, a to SPPO jestli na 70 korun, záleží samozřejmě na ceně té papriky. A když si třeba koupíte to koření na tom e-shopu koření-králu.cz, chci říct, není to žádná spolupráce, jenom v podstatě jsem se s pánem dohodl, že vám dá těch 10% slevu na nákup s tím slevovým kódem Birdman Tom. Já jsem tam nakupoval sám osobně bez žádný slevy a byl jsem velmi spokojený, takže proč se s váma nepodělit o tuhle zkušenost, když to funguje a jsem spokojený i já. Tak jo, to by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, když tak mě napište do komentářů, případně jaký další směsi by vás zajímaly. Mám tam ještě trošku do orientu, trošičku nějaký, no, je tam docela dost a hlavně ještě další barbecue omáčky, co si třeba dělám, připravuju sám nebo třeba se synem. No já se s váma rád uvidím u dalšího videa, ať už tady od grilu nebo u jakéhokoliv jiného. Mějte se hezky, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Čau. Jo a hlavně, ať se daří.